pane doktore, setkáváme se těsně před velikonocemi na takové velikonoční zamyšlení. Všichni víme, že věkem nejen stárneme, proto se náš pohled na nejrůznější věci vyvíjí. Jak, pane doktore, vnímáte poselství velikonoce z dnešního pohledu? No, je to zamyšlení takového z toho povalujícího se křesla a učeně tomu říkám meditační, a jak vidím, Velikonoce jsou jednoznačně druhý nejdůležitější svátek podle mě. Nikoliv, jak si všichni myslí, Vánoce v Nikolose, ale já to zařazuju jinak. Já se na to dívám letniční svátky jako první a nejdůležitější, protože tam se projevují následky v potom Velikonoce a jako třetí Vánoce. A e, tak e, z toho hlediska na ty Velikonoce je třeba pohlídnout nikoliv na e, to, co z toho bylo uděláno časem, e, z velikonočních svátků, e, takové kašpařice a mrskuty a tak. Nic, nic proti tomu, pro děti je to dobrá věc, ale já to vidím tak, že... E, právě na slavení Velikonoc a těch dalších svátků, co jsem jmenoval, je vidět e, obrovský úpadek křesťanství v západní Evropě. Jinde nevím, protože jsem nikde nebyl mimo. A e, proč e, měla vyvstat otázka, proč ten úpadek křesťanství nastal. A podle mého názoru to bylo z toho důvodu, že v křesťanství místo, aby se náboženství spojilo s vědou a církev maximálně podporovala vědu a vzdělání všeho druhu za naprosté tolerance všech názorů. Čili jestliže je o někom řečeno, že je kacíř, tak to už je rouhání Bohu, ten, kdo to říká. Protože tím vyjadřuje nepřímo, že on je znalec pravdy, neboli pravda s velkým P, neboli Bůh. A to je zakázáno prvním přikázáním, atd. To a neboli chyběla od toho třetího století postupně chyběla, ztrácela se tolerance k jinému pojetí Ježíšova poselství a Velikonoc zejména. A v důsledku toho pozvolna docházelo k degeneraci do toho stavu, v kterém to teď je. A v podstatě, co já vidím, mladé lidi nechápou vůbec nic a dojde k úplnému zániku. Ty nechápou o velikonocích, a když se hovoří o velikonocích, co velikonoce, no tak to je volno, prázdniny a tak A nic jim to neříká. Zatímco ještě před stolety, před kum to říkalo, naivní představy. A právě protože že byly naivní představy, že ti, kteří to mají duchovnost na starosti a v popisu práce, zaostávali v poznání všech ostatních oborů a vykládali všechno naivně. A, a tak nějak a to, to, postupem času to vystihne i lid obecný, že to je naivní a začne nahlížet na oficiálně sdělované jako na soubor pohádek. Přitom já pozoruji e, i na sobě a ve velicech, že to je absolutně klíčová věc. E, velikonoce a e, otázka e, zmrtvých stání o Velikonocích, umučení a z mrtvých stání, měla být položena, každý myslící si mě má položit otázku. Věděl by dnes, nebo stolet let už po smrti Ježíšově, někdo o Ježíšovi, kdyby nebyl umučen a vstal z mrtvých? Takových proroků, a skutečně dobrých proroků, skutečně popisujících ostatním lidem pravdy z duchovní dimenze, bylo hodně. Jak je pravdivý výrok Rady Gamaliela z Židovské rady, který říká, když se hádali o tom, jaké je stanovisko zaujmout, když jim říká, že se o tom bavíte. Jeli to z lidí za 10 let a za 20 let nikdo o tom nebude vědět. A jeli to od Boha, marně budete bojovat. Čili to je e, působení Ducha Svatého neboli Ducha věčnosti. Všechna pravda vyplave nahoru časem, protože vanutí času je vanutí Ducha Svatého. A to má odhalovat nám věci důležité a nedůležité. A to, že dneska e, slavíme Velikonoce, tak e, e, tam bych viděl. Já popíšu ten děj, tak, jak já ho vnímám. A každý ať udělá svůj úsudek o tom a ať sám vytvoří úsudek. Podívejte se, první věc, podle mého názoru, je otázka to, co ta, otázka smyslu života a smyslu existence ve smíru a td. Jak tam napsal jeden ten 20-letý pirát nebo vzdělanec pod tu jednu, proč by měl mít život a vesmír smysl? Můžete to tam najít. To považuje se za velmi učeného. Já řeknu, proč by měl mít ten smysl protože mě o tom poučila, prosím, záhumenková kráva. Já už jsem to říkal, když jsem pásl záhumenkovou krávu, tak před 60 roky, nebo 70 roky, tak jsem se jí zeptal, krávo, jaký to má všechno tohle smysl, co to je? A ta kráva se na mě takhle podívala moudrým okem a okem vzdělila, co je to za blbou otázku. Jo? Neboli zvíře tuto otázku nikdy nevznese, kdo ne, koho nezajímá, proč existuje on sám, proč existuje vesmír, stvoření a všechno kolem, je ve fázi lidského zvířete. Je spící duch. A samozřejmě, že tuto otázku si znášeli všichni mudrcové před Ježíšovský v přední Ázii, Zoroastrovci, Laoce a teda, a nedovedli na ní odpovědět. A já řeknu, proč. Protože na otázku, proč vznikl vesmír, neboli velký třesk, a proč vznikla země a člověk, může odpovědět jen ten, kdo byl před velkým třeskem a kdo bude po velkým třesku. Neboli to není e, rozumu, který povstal z, e, povstává ze, z reality, to není přístupné to není, nemůže schopen pochopit. A říká se tomu teologicky pravdy zjevené. Čili oni očekávali a modlili se za příchod někoho, za v, přímo za vtělení Boha, a nebo za vtělení syna Božího, ne a v Řecku a v Antice za vtělení syna světla, protože věděli a viděli v těch mysteriích, že je světlo, Bůh světlo působí, jediný, co člověk z toho může, to je ten hořící keř, který neuhasí, na, který viděl Mojžíš, tak věděli, že jen ten jim může říct. A ten učitel spravedlnosti v esejců, esejských 150 let před Kristem jim sdělil, esejcům, to byli skuteční, praví, přísní židové židi, se znají, že se narodí tento syn boží právě v jejich středě. A tak se objevil Ježíš Kristus. Chodil a vykládal realitu, a první položil smysl života. Jasně, narodili jsme se proto, abychom konali vůli Boží a vrátili se naspátek do dimenze duchovní jako plně vědoucí osobnosti neboli do ráje. Na, na kříži říká Amen, pravím tobě: Ještě dnes budeš se mnou v ráji. A ráj není zatížen polaritou jako uh, hmotnost, neboli dobrem a zlem, nýbrž ráj je jen jasné, světlé a dokonalé a je stvořen Bohem. A tudíž smyslem života je <tým> tam dospět. Jenže vykládat to mohl, jak chtěl, a komu chtěl, naslouchali, kejvali, odešli a nic se nedílo. A když to dokonce vykládal po slavném vjezdu, dneska je květná neděle, tak v květnou neděli do Jeruzaléma, když to vykládal v chrámě, tak dělali, tak ti naslouchající tehdejší scholastici neboli farizové a sadušové, si ucpávali uši a křičeli. Se podívejte v písmu. To je úplně stejný postup, jako se teď děje u různých vládných činitelů. V době krize civilizační. Ta elita, která má hledat východisko, si ucpává uši a křičí a hledá cenzuru a hledá, jak zabít toho, kdo říká pravdu. Něco jiného, co oni by chtěli. A tudíž přišel, na zjistil, že v podstatě vysvětlováním a slovem nelze člověka přesvědčit jedině činem nebo realitou. Přímým projevením boží reality. A tak, říká těm apoštolům, budu umučen a třetího dne stanu z mrtvých. To tam všecko podle pravdy je. Teď se dostanu do rozporu. Existuje Jidášovo evangelium. Já jsem přesvědčen, že, tam je, že Jidáš nebyl schopen zradit Krista, že, tak jak je to deklarováno, že to je potřeba označení zráce jako jidáše a že proto mu taky Ježíš říká, on byl totiž jidáš iš kariotský, iš kariot byl jediný Izraelec, ostatní byli Galilejci. A on byl pozván před velekněží a vykládal nadšeně o Ježíšovi. A už řekli, tak nám ho přiveď, my taky si chceme poslechnout tak velkého proroka. A ve skutečnosti zamýšleli ho zlikvidovat, protože říkal jinou pravdu, než chtěli slyšet. A tak Jidáš šel s tou chrámovou stráží a proto přišel a políbil Krista, buď zdrav Krista a tak dále. To tam později přidali, že toho zatkněte, on zatčen nebyl on šel dobrovolně a Jidášovi říkal, jdi a udělej, co máš udělat. Protože oni ho pozvali, jako to, on mu to nepochybně řekl, a on řekl, jdi a máš a věděl, jakožto jasnovidnej, věděl, co bude následovat, Jidáš nevěděl. Jo? No a proto zahodil ten měšec, a proto koptická církev slaví dva První svatý, v, e, první svatý a to je lotr po pravici a jí dáš. To, je, to je velmi zajímavý, koptická církev je nejpůvodnější církev v Egyptě. Jo? E, koptové. A, e, tak. E, takže to je úplně jiný pohled na to. A postupem času... Ty lidi příliš to nepochopili a vytvořil, byla potřeba v době zrazování tajného skromaždování křesťanů jako označení zrádce, tak se začalo říkat Jidáš a všechno se tomu přizpůsobilo. Já jsem přesvědčen, že Jidáš jako učetník velmi miloval Ježíše a že je s ním v ráji a Ježíš mu jako neodpustil, ale přímo dal pokyn, když Tě to řekli, udělej, co máš udělat. Protože věděl, že musí přijít do střetnutí somocí. Ta celý svět, protože duchovní dimenze, je ve střetu s, tou, s tímto světem. Vládcem tohoto světa je satan. V současné době převlečený za peníze. A e, tudíž on věděl, že se bude muset střetnout, a tak, sto, tak ten střed, střed vykonal a před tou radou hovořil to, co vidí o otce, neboli hovořil pravdu s velkým P. A velerada, neboli elita, která měla poslouchat, ale která si myslela, že je pověřená Bohem, myslela si to o sobě ucpávali si uši a křičeli. A teď zjistili, kdyby tohodle vypustili jen tak mezi ostatní židy, tak už udělal včera takové pozdvižení, o tu květnou neděli, to by tady bylo to. Takže šli rovnou k správci Pilátovi a žádali Tenhle ten, ten pobožuje a chce se stát a udělá tady povstání a ty jsi pověřen, a tak dále, to ostatní už všichni znají. A pilát sice žádnou vinu nenalezl, to je jako to často se rozhoduje spousta soudců, jak si aby byla in tak udělá takový rozsudek jaro, leto, podzim, zima a tak. Čili místo rozhodnutí skutečně správné podle právního řádu udělá takové alibistické nějak tak nějak to udělat. Jo? A to neexistuje. Takže Pilát to taky udělal tak nějak, odsoudil smrti, ukřižováním a šel a umyl si ruce. A v ton, a bylo mu to na základě naléhání jeho manželky, protože ženy mají větší intuitivní schopnost, která mu říkala, neměj nic s tímto spravedlivým. No a tak a, a dál je to tam všechno popsáno podle paměti těch, co to zažili a Ježíš byl ukřižován. A nyní je tam pikantní záležitost jeho smrti. A to je Longinus bodnul, aby se přesvědčil, že je mrtvý, protože tělo, že tělo je mrtvé, ho bodnul do boku a vyšla krev a voda. No, já jsem patolog a nikdy jsem neviděl, že by z něco vytékalo. To ne, není možné. E, to je jakýsi paradox, A je, jestli to tam bylo daný, nebo jak to tam bylo daný, e, to e, e, mohl být ve stavu klinické smrti. Ja, a, Josef s Arimantem měl zachytit do poháru a být to svatý grál, a tak. To už je všechno legenda, a to by bylo celé rozsáhlé, rozsáhlé, rozsáhlé povídání. A tak on, tak ti ateisti, kteří jsou rozumnější, pochopili, že kdyby poté po ukřižování nechodil tam Ježíš a podle záznamů 500 lidí ho nevidělo a zhruba tisíc bylo příslušníků esejců, píše Josefus Flavius, tisíc rodin v Izraeli, je v tajném společenství esejských, a proto se o tom nepsalo, a myslelo se, že si to vymyslel, až objevili v Kumeránskou jeskyni a jejich spisy a všechno, tak eh, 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 kdyby Ježíš nevstal z mrtvých, nikdo by o něm nevěděl. A vstát, vykládal, eh, tak, jak to ten Tomáš, apoštol, když mu vykládali, že tam byl, Neuvěřím, no, to, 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 to není možný, jo, a tak. A 1500 e, lidí se přesvědčilo, a tak vzniklo křesťanství. Bez toho byž nikdo dnes o Ježíšovi neslyšel. A teď je otázka, jak. A e, já e, řeknu, to, co jsem říkal, že e, to bodnutí a vytékání, že to je rozpor, proto to vysvětlují jako, četl se vysvětlení ateistické poměrně dobré, že nebyl zcela mrtev a že je známo, že esejci byli mimořádně dobří léčitele a tudíž, že ho jaksi v hrobu, hrobu skřísili, a uzdravili, a proto je ten záznam, že viděli vycházet z hrobu tři postavy, dvě, které vedly tohle. A proto se vykládalo mezi židy, že je, přišli jeho učedníci a ukradli jeho mrtvolu a, a, a šíří tady tyto paniky. Ve skutečnosti, podle mých znalostí o energiích tělesných, ten, v kterém a sídlí absolutně silný duch, tak má takovou sílu, že i v případě smrti zabezpečí, že se nenastane rozklad. Proto ti svatí, je jeden ze znaků, že jejich těla zůstávají neporušená dlouhou dobu, tky, ze, ze, dlouhou dobu neporušená často stovky a dokonce u jedné svaté asi 17. století jo, Cecílie. A tak, že jeli, jeli tam, protože ta síla ducha posiluje ty buňky, takže tam nenastává rozklad. Čili to nastalo v tom, u toho Ježíše, že jeho síla absolutní, síla Ducha Svatého, to je to, co odečetla a říkal v stanu z mrtvých, byla tak velká, že. Všechny buňky v těle se zastavily ve stavu nerozkladu, ve stavu posledního buchnutí srdce, ale nerozkládali. V důsledku toho, když duše se vrátila zpátky do těla, tak znovu obživil a mohl, jenže byl slabý v tom těle, a tudíž, tudíž ho podpírali, odešel, ale tou silou, to, co jsem říkal, že to léčebné je všechno od Boha z prány a z ducha, a on měl plný příkon, tudíž když ty rány a všechny se mu silným způsobem, urychleným způsobem léčili v optimálním, v božsky optimálních možnostech. A proto mohl těch 40 dní pocházet tady po zemi. A těch 40 dní je typické, já jsem si všimnul, že 40 dní i ti zemřeli ostatní asi tak... Asi tak 40 dní tady ta duše je. A teprve po 40 dnech je odtažena do záhrobních dimenzí, světlejch nebo tmavých A někteří, to jsou ty přetrvávající, ty ulpělí duchové, ty strašidla, tady zůstávají nadměrně dlouho a je to vada, a je to vada těch, za které nejsou učiněny e, e, posmrtné obřady. Neboli seznámení duše s tím, že z této dimenze reality odchází, se odpoutává ta nejtěžší vrstva. A podle své váhy nebo světlosti jde do záhroby, kde to je další činnost. Čili. To je proto, všechna náboženství, ostatní, obsahují mnohé pravdy a velmi dobře, ale tento velikonoční děj to je zmatvých stání ukazuje, že se jedná o něco jiného a ukazuje a potvrzuje ty slova. Který, který přicházející království Boží a to, jak to tam říká, jaké, taky pod jedno, jedním tím videem, taky nějaký znalec, jaké, jakých, já znám jen desatero přikázání Boží a neznám desatero přikázání Ježíšových. Ano, ani přikázání Boží nejsou přikázání, já to říkám, nejbrž rady, božské, jak dostat e, společnost na určitou úroveň. A teď jsme ve fázi, kde musíme přijít, přejít na vyšší úroveň. A ta vyšší úroveň, to je příchod Ježíšova království, to znamená uplatnění dalších deseti, e, deseti rad Ježíšových. A oni říkají, ja, kde to je tam? ať si sednou klidně na židli, čtou Bibli a tam to všechno je. A je to osm blahoslavenství na hoře blahoslavenství, se musí stát skutkem a životem společnosti, plus dvě hlavní přikázání, které Ježíš říká, to je to miluj Pána Boha, Boha svého, celé duše své, se svými své, svý síly, své síly se, První a druhé: miluj bližního svého jako sebe samého. Jakým způsobem miluje ten, který okrádá jiné lidi, své blížní? Lidé vytváří hodnoty, a tady je přímo uzákoněno okrádání o ty hodnoty těch, těm výrobcům. A je to podle takzvané spravedlnosti atd. A e, podobně. V, a každý musel pochopit, že toto končí v krizi. A teď jde o to nastolit e, vyšší systém, kde těch deset, jak jsem to tam, jak radši je každý přečte a pochopí, e, deset, blaho, e, osm blahoslavenství a ty dvě budou žity a tím se společnost promění v úplně něco jiného. A bude to Ježíšovo království na zemi. To je ten. A ne-li, tak Satan pomocí svých lidí to dožene ke zničení lidstva a začnou zase, tak jak to Einstein říkal, s těma oštěpama, motýkama a sekirama. A takže proto, proto velikonoční poselství a velikonoční svátky. Mají daleko hlubší význam než nějaké rituály nebo pohádky nebo povídky nebo, nebo i ideje, a tak nějak, které v současnosti jsou činěny. Oni jsou činěny a nic se neděje. A Teď vzniká samozřejmě u každého otázka, co po těch 40 dnech na nebe vzetí páně, že? A to k tomu se můžeme eventuálně dostat, že jsme se o tom bavili. Tak ano. toto. On 40 dní se nepochybně pohyboval mezi svými, a to byli Esejci. A Esejci byli uh, utajená větev, uh, a odsuď pocházela Pana Maria. A Jan Křtitel byl její hlavní eh, hlavou jo? a byl to bratranec, že příbuzný. Já jenom takové doplnění, no. jak jste říkal ono Ježíšovo, miluj bližního svého jako sebe samého, ano. tak když si to protneme s Otčenášem, což je taky ano. od Ježíše daná modlitba, no. tak vlastně mi z toho vychází, odpouštěj eh, sobě samému, jako všem ostatním. Ano, to a je z toho vyvozeno to vlastně velmi dobře. Tonový... To je jenom jinými slovy stejný princip. jo? Uvědomění si nedokonalosti člověka. a Neexistuje člověk, který by nedělal chyby. Jo? jo, si vzpomenu, to je chyb, jo, záplava. Proto jsme tady, kdyby totiž jsme nedělali ty chyby, tak bychom jsme e, takzvaně lítali e, s, s křídlam, ale, ale, křídla žádný nejsou, jo? to je jenom symbolika, a, jo? a tak. Chtěl jsem poukázat na to odpuštění z toho Aha. důvodu, že když my odpouštíme, tak je i nám odpouštěno. A tím pádem vlastně žijeme všichni dohromady lepší životy. Odpuštění je následek nebo výsledek tolerance. Ano. Jo? A tolerance je výsledek pokory. A to je výsledek prvního eh, blahoslavenství nahoře: blahoslavení chudí v duchu nebo jejich je království nebeské. To znamená, blahoslavení ti, kteří si myslí, že nic neví, protože ti. Jen ti mohou se duchovně rozvíjet. Jakmile v okamžiku, když si začnu myslet, jak jsem chytrej, tak v tom okamžiku zblbnu a už přestanu brát. Další poznatky. A Takže od toho prvního blahoslavenství k pokoře, od pokory k toleranci a od tolerance k odpuštění. Jo, protože Pohybujeme se všichni jako nedokonalí diletanti ve velmi složitých podmínkách a často jsou a čili nejdůležitější je přistupovat k tomu druhému jako, jako k sobě samému jako to já, že... pane doktore vy jste na to v podstatě už odpověděl ale no. kdyby to kdybyste to mohli jednoduše zhrnout, co se to tenkrát vlastně z duchovního hlediska odehrálo? No, z duchovního hlediska se odehrálo to, že jednoznačně bylo poukázáno na smysl lidského života. Pána, když se přenesem do tehdejší doby, doby ty miliony těch otroků, těch e, lidí, toho myšlení a toho e, hrozného způsobu života, který si dneska dnešní takzvaně civilizovaný člověk nedovede ani představit. To úžasné utrpení při nemocech a ta bezvýchodnost, k čemu to vlastně je, a dostala odpověď. Je to k tomu, abyste to překonali. A abyste to mohli překonat, tak to nestačí žvanit kazatelny, překonávejte a sám těžká břemena na lid ukládají a sami se jich ani prstem nedotýkají, Ježíšova slova. Nýbrž to předvedst. A to je to, co právě proto Ježíš Kristus z toho, kde chce, vysvobodil, protože on přijal a předvedl, to největší utrpení, které je, akceptoval, nespílal Bohu o nespravedlnosti a v důsledku toho stvořitel a hybatel tohoto světa dal odpověď. A to je v názorném příkladu, v ideji, předvedeno, jeden každý člověk má 10 a jedna a kolik potíží a utrpení v životě zažije. A mnozí říkají, kdyby byl pán Bůh, tak by to nemohl jak já tady trpím. Tak právě kazatelé kážou o tom, jak má se ale kážou o tom, kdežto Ježíš Kristus to předvedl. V symbolice Ukázal, předvedl přijetí a tím dal vzor. Tím se stal vzorem. A e, e, tě, nikdo nepřichází k Bohu e, nežli skrze mě, nežli skrze vzor mého chování. Hmm. Já myslím, že Velikonoce nejsou jen o Ježíšovi. Stejně strašná muka musela. Z ženského principu prožít jeho maminka Marie. Proč si tuto ženskou energii přítomnou ve Velikonočním zázraku e, připomínáme tak málo? No, e, a já si myslím, proč? E, to je to, že byl patriarchát. A patriarchát je vada, zrovna tak jako předtím matriarchát. E, správné je vyvážené. A ona pod křížem nestála jenom Marie, ale tři ženy stály pod křížem. A všechny tři měly těžké utrpení a akceptovali ho. A ono je to pro tehdejší dobu, muži byli protože se stále bojovalo a stále se bojovalo o život a navzájem mezi sebou a tedy, tak byli vystavováni jaksi více nebo převážně utrpení tělesnýmu ran a tak dále. A ženy jako citlivější byly v pozadí, byly vystavovány utrpení duševnímu. A právě Marie je vzor toho, vzor ženského přístupu k utrpení, nebo ženský způsob utrpení, to je ta Pána Maria sedmi bolestná a což je pravda, ale je to uděláno takové jakási, jakási pohádka. A ve skutečnosti všechny ženy trpí víc, víc než muži spíš tělesně, v těchto bolestech a ženy spíš jako, jako citlivější duševně. A ona je vzorem a vlastně podporou a útěchou všem ženám k tomu nest. Tak, jak Ježíš nesl to utrpení tělesné a je vzorem, jak ho nest, tak ona je vzorem nest to utrpení duševní O kterého, když se podíváme kolem, je velké množství. No? Mm -hmm. Právě mě, mě před pár dny v noci probudil obraz Marie, co by přibližně 50-leté vědoucí ženy matky. Vyzařovali z ní bolest pokora a nesmírný klid. A já zřetelně viděl, že svatá Marie je plnou součástí velikonočního zázraku. Přišlo mi v té chvíli divné, že Marii zobrazují dominantně jako mladičkou maminku s dítětem v náručí. V tom obraze jsem viděl, že teprve spojením obou principů mužského i ženského v následování vůle boží se mohl navždy v nové smlouvě, jak nám ji přinesl Ježíš, zakotvit zázrak odpuštění, přijetí a zření života věčného. Co na to říkáte, pane doktore? No, já bych si myslel, podle vlastní zkušenosti, já jsem při mimotělním zážitku neviděl z mrtvých nikoho ve starších vždycky jako mladýho, i když jsem ho takovýho neznal. A myslím si, že na druhé straně to jsou všichni právě v nejlepším, nejlepším věku, to jenom tělo stárne nikoli v duše. A tady tenhle váš obraz, vím, si domnívám, že je poselství pro vás. A, a proto, protože mluvíte, na rozdíl o těch, kteří mlčí, vlastně je poselství pro všechny. Vlastně jste ho přinesl. A to je, vy jste viděl Marii jako starší. A takže vám vlastně podle mě, mého výkladu snů by bylo, že vám bylo sdělováno, že si máte vážit starých žen. A obecně celá obecně společnost si má vážit starých žen. A starí, a to jsou jako babičky v 50 letech, to jsou, jsou e, babičky. Hmm. A to, když si my vzpomeneme, tak právě nejvíc ovlivní malé děti v tom nej, nejcitlivějším věku, právě babičky. A e, není o věci, že ty babičky, vliv babiček zajistila zajistili ty zlí komunisti, že posílali ve 54 letech matku s třema dětma do důchodu. Takže samozřejmě ve 54 letech žena nebude v důchodu jen tak koukat. Nýbrž má ty děti, proto šla předčasně a věnuje se vnukům. Pravá žena se věnuje vnukům a dává jim tu péči, kterou jim zaměstnané matky nemůžou dát. A proto satanisti, vedení tím, nastolili otázku práva a rovnoprávnosti a navrhují, aby šli muži a ženy rovnoprávně v 68. do důchodu. A v opos má 60 už žádná babička nemá sílu a už i děti jsou odrostlé a td. a td. Čili vlastně je to posun k odstranění vlivu babiček na nejmladší generaci. Satanský pokus o odstranění. Vzpomeňte na babičku Boženy Němcové, tak já vzpomínám na svoje babičky a každý, kdo to poslouchá, tak si vzpomene na babičky a jak úžasně, já jsem slyšel lidi, jak úžasně ovlivnili právě babičky svou moudrostí, nestudované ženy svou moudrostí ovlivnili potomstvo. Čili já si myslím, že prostřednictvím tady té vize bylo vlastně sdělen ten princip, pro vás vážit, pro vás a všechny posluchače, poněvadž tím pádem, tím, že jste to řekla, a já to takhle vykecám, hmm. tak je to pro všechny ty, jaksi pokyn, vážit si starých žen, protože ty staré ženy mají vysokou vnímavost, životní zkušenosti, v větší míru intuici než, intuice než muži, a v současnosti je pra, jsou právě jakoby k ničemu jako takzvaná pracovní síla a jsou mladé ženy, které vyskakují a e, to jsou ty jako mladé herečky a tak podobně e, e, dávány za vzor. Omyl, e, ono to je už z antiky, z antiky byl princip, že teď nevím, jak ona se jmenovala, nejstarší žena v rodě měla největší vliv. Přestože oficiálně takzvaný vliv neměla, tak nenápadné slovo a všichni synové, vnukové a tak dál se jich chodili ptát. A pak to vykládali jako své. Mm -hmm. Čili staré ženy jsou moudré. A tato společnost je zadusává. Tak ne, na, ne nadarmo Abdrušin říká, že žena je mostem ano. mezi mužem ano. a nejvyššími sférami duchovna. Nakmitává intuici u muže. No, Ježíše zavraždili a Marii tím usoužili. Já tam vidím velkou podobnost. Oba potom vystoupili na nebesa, e Vidím v tom mužskou a ženskou polaritu velikonočního zázraku. Cit mi říká, že se oba stali Kristem. Tady mi vyloženě schází ženský tvar pro pojmenování. V tom obraze jsem právě na to narazil, že bych nejraději řekl Marie Krista nebo něco podobného česky, což je samozřejmě nepoužívané. Jak to vidíte, pane doktore, vy? No, uh, já, já si myslím... A už jsem to i říkal, že dříve, nežli vznikl velký třesk a vůbec země a lidstvo, tak v mysli boží se vytvořil pravzor, který se říká jako princip Krista, to jeden jezuita pojmenoval, a ten je zakotven v celém vesmíru ve všem hmotném. A v podstatě je to vibrace, která čeká, až z té civilizace nejvyspělejší duch dosáhne takové jemnosti, aby ten princip Krista se na něj mohl nakmitat a tím se vlastně ten původně lidský duch stane vtěleným, vtělením Božím, neboli synem Božím. A ten, protože člověk je ve dvojí podobě muž a žena, tak je to stejné, stejné s mužem a ženou. Ten princip Krista, neboli člověka z božské látky, se nakmitá na žen, ženu a tím se ta žena stává ženským principem zbožského a, nebo se nakmitá na muže. A je rozdílnost to, to, tý, pra, pracovního zatížení těch dvou, že žena nevystupuje na veřejnosti a nemá proto i možnosti a speciálně v těch, v těch tehdejších spole jako to, kde rozhodovala síla a podobně, tak Vystupuje zásadně, nenápadně a jenom svým vyzařováním a vlivem. A to je ten ženský princip božského, pana Maria, je vlastně utěšitel v těch psychických útrapách. A Kristus je vzor pro překonání tělesných potíží člověka, tělových. Čili a protože každý má oba dva. Jenom e, muž má více tělesného a žena má více duševního. Takže e, e, s tím vaším závěrem hmm. hmm. mě se líbí. E, já, hmm. já, já. S, s, Přesně, s, jak to říkáte, jsem to v podstatě no? vnímal. S tím, že vlastně jsem si v tom obraze uvědomil, že každý z nás potřebuje. Obě ty polarity. No, aby, tak. aby vlastně no, byl tak. člověkem. Tak. A tělo Ježíšovo se nenašlo. A v případě Marie se také předpokládá, že vstoupila na nebe i s tělem. Myslíte si, pane doktore, že je to možné? No, tak takhle. Těch lidí, kteří byli vystoupili na nebe s tělem, nejsou jen ti dva jmenovaní. Je známý, že prorok Eliáš z prostředka svých učedníků byl vytržen vírem a zmizel. Je známé, že i Možišův hrob není, protože podle legendy sice jsem slyšel, že tam jako Mojžišův hrob, ale, ale e, není Mojžišova mrtvola. E, z toho důvodu, aby se ne, neklaněli Mojžišovi místo Bohu, e, zápasil anděl se satanem a e, o Mojžišovu mrtvolu, o to tělo. E, teď e, řada lidí, kteří zmizeli. E, ufounologové říkají, že prostě je ufouně vzali. Ale oni v minulosti se říkalo, že zmizel člověk, překročil bludný kořen a odstl se v jiném světě, v jiné realitě a tak. To taky je možné. To, a v těchto věcech jsme velmi neznalí. A samozřejmě takový jako Sisyfos, Budou říkat, že to bylo to určitě, tohle někde ho zavraždili, schovali a tak dále. A není to pravda, to se intenzivně šetřilo. Prostě kvanta, kvanta lidí zmizelo. A e, záhadným způsobem, konec konců záhada takzvaného vyhoření těla. Byli nalezeni v posteli spící ve zlí a ožralí lidé, včetně nějaké baronky, které byly spáleny na úhel a přičemž e, e, nic se nechytlo a žádný požár mimo jejich tělo nenastal. E, taky jev podivný. Mm -hmm. no, my nevíme, co, jaké energie, e, e, jak si... E, Přechází neviditelné energie. Dřív si taky nedovedli představit rengen, že by někdo viděl kosti a zlomeniny a tak dále. Takže my nevíme, že, e, že se nacházíme ve více dimenzionálním prostoru než do, do, v tě, do těch dimenzí, které vidíme. Čili v zásadě si myslím, tadyhle na tu otázku, že to je otázka, že jestliže měli tu vysokou energii vibrační v duši, tak ta energie je schopna podle mě Svým působením rozkmitat atomy jejich hmotného těla, takže se rozpustí a vlastně e, změní v páru a rozpadnou se v prach a zmizí. Protože e, hlavní je voda, tak ta zmizí snadno. A ten zbytek je trošku prachu. Čili e, je možné vyzářením. Prostě, aby nebylo tělo k jakémukoliv účelu, má ta duše tolik energie, tak to tělo odpařit. Takže a tím, že se odpaří tělo, odpaří se zátěž pro duši. A zátěž přechází do těch, vybračních úrovních, kam my nevidíme, kterým se říká nebe. Čili eh, eh, já s tím nemám naprosto žádnou eh, potíž a kdo s tím potíž má, je zatížen rozumem a není schopen pochopit, že existují eh, reality, eh, hmotné reality viditelné a neviditelné a nemluvě už o realitách duchovních, kam nevidíme vůbec. A ještě mě tak napadá se zeptat na ten časový úsek nebo interval 40 dní. Ježíš ho použil vlastně dvakrát. Jednou byl 40 dní na poušti. Ano. Z toho co víme, z toho mála co víme, protože ano. Je mnoho no. let Ježíšova života, o kterém nevíme téměř nic. No a potom 40 dní vlastně tady byl po ukřižování a po zmrtvých stání, než vystoupil do nebesa. A co to znamená těch 40 dní? Je to, Proč je to důležité a proč nám to vlastně ukazuje, aby jsme to teoreticky mohli následovat? Já si myslím, že to 40 je magické číslo, Čili to a čtyřka je znak hmoty a hmotné dimenze jsou znázorňovány krychlí o těch čtyřech stěnách a 40 je čtyři s nulou za sebou neboli s věčností, čili s tímto, tím vzniká to magické číslo 40. A e, takže e, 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 j, já jsem si všimnul u mrtvých, že když někdo zemře, tak po těch 40 dní e, je možné s ním komunikovat. A po 40 dnech ne. Ani za ně. A že to je doba, kdy se jako ta duše loučí s tím vším, co prodělala se životem se známými a i se jí promítá lecos a td. Než je odtažena do příslušného záhrobí, které, které mají, jsou temná záhrobí, a světla zárobí. A temným se říká peklo, a světlým se říká nebe. A jenže se taky říká sedmém nebi. A to, nevím, nějak můžu jen popsat, popsat ten, to, co jsem si zapamatoval, zahlídl z mimo zážitku, se e, o tom sedmém nebi a o Prahu. E, sedmý Prah, který uctívali kataři, kteří e, byli gnostikové neboli e, hleděli do. E, dovedli do záhrobí zrovna tak jako Pythagorejci nebo v antických mystériích kdokoliv a jako se pokouší teď pomocí drog, jenže tam se dostanou do pomocí drog, se dostanou do těch nízkých úrovních. A proto ten Pythagoras dbal na to, aby zasvěcení dostal jen ten, kdo morálně odpovídal, aby se dostal do vyšších úrovní. No a já jsem viděl to tak, ukrutně mě zajímalo, jak to po smrti běží a tu myšlenku jsem vyslovil, když jsem cítil, že vycházím z těla. A viděl jsem to tak, že ten zemřelý, ta duše zemřelýho, se vyvlíkne z těla, přivítají ho, zemřelí příbuzní, kteří ještě nejsou inkarnovaní, jsou všichni v nejlepším věku a pak se zda, v dálce je takové zlaté světlo a je to skutečný následovník Ježíše, tak z toho světla vystoupí bytost, světelná bytost, oni tomu říkali v antice, se tomu říkalo syn, svět, syn slunce. A to je to, ten týždeň, který viděl svatý Pavel, když spadl z toho koně. A, a přijde k tomu dotyčnému, zemřeli mu duši a viděl jsem, na září na něj energii. nevěl jsem ani obývání, ani ruka na září. Tím okamžikem ta duše získá vibraci, která jí umožní, až se ponoří, pak se ponoří po určité době do, tak jsem viděl, mlhy, a to je zřejmě. A to už je můj, moje domněnka. Tam prodělává nějaký vývoj. Církev tomu říká očistec. Jo? A e, prodělává nějaký vývoj, nějaké zkoušky. A na základě těch zkoušek e, postoupí do e, těch určitých úrovních, když, jsou, když je kvalitnější, tak do šesti nebí který jsou velmi světlý a viděl jsem tam moji e, životní lásku e, v prvním nebi, rozkvetlá louka, úžasný šaty a tedy nesmírně příjemná, spokojená a zamávala mě. A, e, a, pro, a e, říká se sedmé nebe proto, že je takzvaný sedmý práh, měli gnostici, vyučovali, překročení sedmého Prahu je sedmé nebe je věčné teprve. I z těch šesti nebí se musí zpátky inkarnovat a musí překonat ten práh neboli pokušení a zkoušky na tom sedmém Prahu. A ty provádí Satan osobně. A, e, a e, proto říká Ježíš: Satan odcha, obchází jako žvoucí lev a e, hledá, koho by e, pohltil. E, on by z pohlcení nic neměl, ale ve skutečnosti, koho by srazil. Kdo se dostane až k tomu Prahu nebe? Tak se sám utká se Satanem, a jestliže neprojde přes Satana, je sražen zpátky dolů a musí se znovu inkarnovat a narodit. A znovu prodělává reparát jako, jako ve třídě. A ježíš dá schopnost projít ten sedmý práh. Viděl jsem, že jeden překonal ten sedmý práh a se rozevřela takhle opona, jako de, v, v, v mé mysli jako opona a tam bylo úžasné světlo a nějaké bytosti ho tam vtáhly. A zase se zavřela. A to už je věčnost, už se nenarodí. A proto má pravdu když říká, nikdo nepřichází k otci než lizkazem, ne. Všichni ostatní náboženství a tak dál říkají, a ateisti to jako není pravda a tak dál. Je to čistá pravda, svatá pravda. Ale ne proto, že se mu bude Ježíšovi poklonkovat, ale proto jeho způsobem přístupu k věcem a řešením, jeho cestou. A aby věděl, protože e, lidi a rozum a podvědomí a v duše je matená, e, i v dobré vůli náboženstvíma a tak dále, tak aby věděl, co je skutečně správné, je právě ten, e, to, co jsem říkal na začátku, že přistoupí ten syn světla. O září toho dotyčného a navibruje ho skutečně to, co skutečně Ježíš říkal. Takže je to, já jsem naprosto přesvědčen, nemůžu říct, že věřím, jedině skrze Ježíše je možné postoupit do věčnosti, ale tím neříkám, že ti, co nepostoupí, i v záhrobí se nebudou mít velice krásně, anebo si toho dost chmátnou v temném záhrobí, takzvaně v pekle, ale nejsou tam navždy, nejbrž za čas dostanou znovu formou nekonečné milosti Boží možnost se znovu narodit. A teda. Právě jsem o tom taky přemýšlel o těch soustažnostech těch no. 40 dní. No. Ne, ne přesně tímto způsobem, ale ve vztahu k Marii. No. A, a e, zajímavé je, že když jsem se pátral v různých e, no. textech na internetu, tak e, vůbec nikde e, nenajdete nic o životě e, Pany Marie. Ano po uh, ukřižování. No, to a, a, Takže vlastně nikdo ani neví, jak dlouho žila. A, no. a dospěl jsem k tomu, že jsem si vzal těch 40 dní a když vezmu uh, přibližně tu dobu od nejzasšího termínu, konce no. uh, velikonoc v nějakém roce po teoreticky 15. srpen, který taky nevíme, proč vznikl, no. tak, tak uh, Ježíš po 40 dnech odchází a zajímavé je, že po takřka zhruba 40 dnech hmm. máme na nebe vstoupení Marie. Hmm. A zaujalo mě to jenom tako, jako taková hmm. notická. Samozřejmě mnoho to lidí mi řekne, že je to nesmysl, protože to nesouhlasí matematicky, jo? ale mně to takhle blesklo, že je to zajímavá souvislost. Hmm. Hmm. E, tam je otázka, jestli skutečně jako Ježíš měl sourozence, Uh, jestli teda uh, a je dům paní Marie a tyhle věci. Uh, já jsem k tomu neměl žádný uh, žádný vhled. Uh, přečet jsem 101 teorií. Všechny ty, co to psali, tak uh, všechny mám v oblibě a vůbec mě nevadí. A nemám o tom představu, jak říká Václav Kaus, silný názor. Jo? Kde kdo má silný názor, kde čemu. A neví o tom nic. Silný názor znamená, že to je určitě tak a tohle. A já říkám, může to tak. Názor je, mně se zdá, že to by mohlo být takhle a onak. Mně to příliš tak nesedí, ale nevylučuju to. To, to vaše pojetí. Možná, že žil, ona žila předtím v ústraní e, dlouhou dobu a možná, že žila v ústraní jako e, taky dlouhou dobu a, e, tak, a byla stěna těmi e, e, esejci, e, protože ona byla e, e, prokazatelně e, jo e, e, v té komunitě. A ta komunita měla utajené učení a i vůči veřejnosti se utajovali. Jako taky samozřejmě akceptuju všechny ty věci, naprosto pochybuju o sobě, ale realita je taková, že to nikdo neví. Nejzasší prameny mluví o Marii jako 70 leté a Zajímavé je, že teprve v roce 1950 plus 12., Uh, ustanovil dogma, že Marie nezemřela, říká se, že usnula a na nebe vstoupila. A uh, kde se, kde se flákaly ty vysvětlení těch různých myslitelů 2000 let? Jo? No, Když právě. právě. Jo? Uh, já bych uh, jako takto. Uh, já bych. Chápal toho papeže, protože na něj útočili e, e, ne stovky, ale miliony e, jo, těch jaksi, e, dotazovatelů. Zde potaz, mám dotaz a tohle, a jakou velikost bod měla a tak podobně. a, a Čili e, on potřebuje e, jak si vyjádřit nějaký takový názor, který vlastně ze všech stran obstojí. Aspoň v minimálním tom. Takže to, co je řečeno, mě nedělá žádnou. Potíž a uh, jsem spokojen. Je to Smírná myšlenka. Je to myšlenka, která uh, protože po dvou tisících letech se těž, těžko něco dohledává. ono se nedohledá po deseti letech nic, mm. ne tak po dvou tisících letech, uh, a tak, tak je třeba přesto, uh, ale je třeba přesto uh, uh, říct nějaké vysvětlení, protože speciálně mladí a tak potřebují určité vzory a proto je náboženství formou, formou vlastně legend a určitých obrazů, ideí a je to soustava ideí a musí být. Člověk bez ideí je tragédie. To, čili a, a ty ideje je třeba nějak sformulovat. A sformulovat se nemůžou podle těch nejchytřejších, protože kdyby sformulovali ty ideje ve stylu těch nejchytřejších, tak ty eh, by na to hleděli a řekli, co to je za eh, eh, bla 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 bla. bla. Jo? To je jako kdyby eh, profesor vyšší matematiky šel vykládat matematiku dlažděčů. Mm -hmm. Jo? Čili ono to musí být sformulováno v přijatelné formě pro lid. A to, to, se stalo s křesťanstvím, jenže se to znaivnilo tak, právě tím přirovnáváním, že mezi tím lid vyspěl a to, co bylo ohromně jaksi pochopitelné a přítažlivé a inspirující pro naše předky, se stává úplně nepochopitelný pro současný. A za to jsou vinni církve, protože a samozřejmě i společnost. Společnost nepochopila Karla Havlíčka Borovského, který říkal, nejlepší policie, nejlevnější policie je náboženství. A ano, za Františka Josefa bylo tady. 8 000 placených policajtů v, v oblasti českých zemích A byl si člověk jist životem i majetkem. Dnes je 44 tisíc policistů. Strašně křičí, jak je jich málo. Teda státních a ještě obecní a tak dál. A nemůžete si být jist vůbec ničím, že vás nevokradou na, na každém rohu. Nějakým kybernetickým způsobem. Ja? No, Čili protože nastala situace, že nikdo nevěří na nic. Ja? Největší zloději jsou ty nejslavnější. Nej, nejlepší prostitutky jsou ty, které jsou neustále v televizi e, dávané jako vzory a úžasně dobře upravený a s nejlepším make-upem. No, já bych se vrátil ještě k těm vzorům, jak říkáte, vzory no. pro mladé, a já myslím, že vzory i do našich životů, do, do našich srdcí. Ježíš a Marie, jejich vystoupení na nebesa je nedostižným vzorem nebo příkladem k následování pro nás všechny ostatní? Já myslím jednoznačně. Já jsem to říkal jako, e, e, až budu na nebe e, povznesen, všechny vás potáhnu k sobě. E, to je právě ten smysl života, daný tomu člověku, když se podíváme jeden každý na sebe a na jaksi slabost toho těla, a slabost kde, kde čeho a, a, t, a tak dál, a, e, tak víme, že jsme v nedokonalé e, realitě polarity k plusu, minusu. A e, on nám dává, a nejen on, ale x těch, kteří tam viděli a došli, Může dojít i i sám od sebe, projít, překonat toho, satana. já jsem přesvědčen, že mno, mnozí došli. Ti velcí myslitelé, a tak to je právě ten cíl, že máme dojít do stavu duše, kdy už může přijímat přímo vyzařování Boží, z kterého je živa, tudíž nepotřebuje hmotné živo, tělo k životu. To, když se ptají po smyslu života, tak tady tito soubor těch ateistů u moci říká, že smyslem života je umřít jako bohatý. Smyslem života je... Nic nedělat a mít se dobře. To je oficiálně v kontextu všeho vysílání. Stačí otevřít jakoukoliv bednu a jakoukoliv školu a máte to tam v kontextu řečený. A v tom je kontrast úplně něčeho jiného. Ježíše a kvanta dalších myslitelů, to je až po Sokrata a, a, Platona a tak dál, který říkají, ne, ne, toto je svět nedokonalý a smyslem života je dostat se do svět ta dokonalosti, Platon to pojmenovává svět ideí. Takže všem přejeme, tak. Ať se jim daří následovat Ježíše a Marii. Nejdřív ho pochopit, co vlastně říká, protože já jsem přesvědčen, že, nebo respektive jsem si všimnul, že takový ty návštěvníci kostelů stále tohle se domnívají, že jako je možný opakováním se modlit někam, nikoliv každým činem. A e, i když to modlení samo o sobě také povznáší to všechno, ale není to v tom smyslu. Já jsem neviděl u Ježíše žádný růženec mm. jo, a e, e, neviděl, že by se nějak e, e, speciálně vymodloval, za to se pozoroval, že v každém okamžiku konal to, co je správné. A to je, to je ten klíč. Tak si to myslím já a nech to posoudí ten vyšší. Ano, chtěl jsem říct, pokračovat, následovat Ježíše a Marii tak. po cestě pravdě do, do života. Ano. A vlastně vy mi přesně říkáte, že nikdo z nás neví, jak má tu cestu vyměřenou dlouhou. Tak. Že ho někdo ji má delší, někdo ji má kratší. A Pro někoho hm. může být ta kratší odměnou. Já jsem se ses, setkal že toto tady seděl otec a dožil se pěta A ten poslední rok už byl hodně nemocný a já jsem říkal, pane bože, zda, zda, prosím o to, abych ta posledního, toho posledního roku byl zbavený. Jo? Aby mě, se to, aby mě se to vyhlo, jo, umřít s lékařskou péčí. Jo? <laughs> Jak se píše, umřel s lékařskou pomocí, <laughs> tak já bych rád umřel jen s pomocí Boží. Jo? Čili eh, ono takové to natahování, a to, že někdo je, já nevím, eh, eh, deset let bezvědomí tam napojený na hádice, eh, pane Bože, eh, této moudrosti, kež bys mě zbavil, a, a všech těch okolo. Jo, protože já se smrti nebojím, a, eh, a kdyby byl člověk, věřící, tak i naši, ani naši předkové se smrti nebáli, to jen tyto ateisti, kteří si sugerovali, že po smrti není nic a bojí se toho nic a ve skutečnosti jim říká, že to asi tak úplně nebude nic, tak ty mají strach ze smrti. Je mnoho lidí, kteří se vyloženě bojí i pohlednout na rakev. Ano, ano. Všichni. Je to opravdu ateistická ano. záležitost. Ano. No, v každém případě přejeme všem krásné Velikonoce. Tak, přejeme krásné Velikonoce a pocho skutečné pochopení poselství Ježíše Krista. No, čerpejte z přírody i z těch svátků to nejlepší, co můžete. Tak. Naschledanou, pane no. doktore. Naschledanou.